Pane předsedo, vážené dámy, vážení pánové, vítám vás všechny v Brožíkově síni Staroměstské radnice. Držitel Nobelovy ceny, kontroverzní Nelson Mandela, kdysi řekl moudrou myšlenku, že duši společnosti nejlépe odhalíme podle způsobu, jakým se společnost stará o své děti. Bezesporu je to myšlenka vzácná a já si dovolím připojit, že každá minuta věnovaná dětem se společnosti mnohonásobně vrací. Děti dneska víc než kdy jindy v minulosti potřebují naši pomoc. Ten svět, ta společnost je velmi tvrdá. Nástup informačních technologií, se kterými se děti setkávají vlastně od toho raného věku, přinášejí změnu jejich trávení volného času a to trávení mnohdy není nic, co by bylo pro děti, jejich psychiku, rozvoj jejich osobnosti něčím přínosným. Přitom ten dětský věk rozhoduje o tom, jak hodnotný život jednou povedou, jaké bude jejich vzdělání, jaké budou jejich schopnosti, jaká bude jejich schopnost komunikace. Proto si velmi cením toho, když někdo jako vy má svůj osobní přístup a aktivitu, která se věnuje dětem. Ta aktivita je skutečně pro současnou společnost nesmírně důležitá. Každý kontakt s dětmi, každý kontakt s tím, co je nutné vnímat jako lidskou soudržnost, jako akceptaci lidských a etických hodnot, je nesmírně důležitá. Svět, který je kolem nás, je svět agresivní, svět, který zná ten hodnotový žebříček jenom v té sféře jasně ekonomicky definovaných hodnot a hodnoty, které chceme, aby v našich dětech byly, vlastně jsou potlačovány. Ta cena Přístav, jestli se nemýlím, má podobu láhve. To je velmi důležité. Všichni samozřejmě znáte ze svého dětství četbu knih o tom, jak ta láhev plave v tom moři, až je vylovena, ten její vzkaz se dostane někam daleko a změní život, změní osud. Já to vnímám tak, že ta symbolická podoba láhve by měla být tou informací, že vědomosti o vaší činnosti, vědomosti o tom, že je zde někdo, kdo nezapomněl na to, že společnost se pozná podle toho, jak se stará o své děti, že tato informace by se měla dostat co nejdál. Měla by skutečně doplout v těch pomyslných řekách a mořích ke všem, kteří budou mít zájem se s touto informací seznámit. Věřím, že to poselství o této činnosti dopluje k co největšímu počtu lidí, tak aby se ta skupina, se kterou se zde budeme setkávat, mohla stále zvětšovat, aby tato činnost nebyla něčím výjimečným, ale aby byla pro naši společnost samozřejmostí. Přeji vám tedy ve vaší práci, kterou děláte pro naše děti, hodně zdraví, hodně úspěchů v té práci a našim dětem, ať tím přináší pohled na lepší svět. Děkuji vám.